Dobrý den. Nacházíme se ve středočeské obci Kovanice, vzdálené 5 minut jízdy od centra Nymburka, 10 minut od Poděbrad, za 7 minut jste na nájezdu na Hradeckou dálnici a za slabou půlhodinku na pražském Černém mostě. Mám tady pro vás nabídce obrovskou vilu s bazénem, odkud můžete být za 5 minut třeba na cyklostezce podél Labe a nebo třeba na rybách. Vila se nachází na pozemku o výměře 600 metrů čtverečních a svým novým majitelům nabízí dvě obytná podlaží, sklep s garáží, přistavěný skleník, venkovní zastřešený bazén, posezení s krbem a vzrostlou zahradu plnou nádherně kvetoucích růží. Nižší obytné patro vám nabídne velkou předsíň, kuchyň s průchodem do obývacího pokoje, dětský pokoj, komoru, samostatné WC a ložnici se vstupem do koupelny. V patře pak naleznete dva obrovské pokoje s okny do ulice nebo zahrady, další pokoj s možností umístění střešních oken a koupelnu s toaletou. Vše v původním, ale udržovaném stavu. Dům je napojený na obecní vodovod, ale disponuje i vlastní studnou. Odpady jsou svedené do obecní kanalizace. Topit budete plynem s možností přepojení na elektrokotel a jako záložní je zde i kotel na tuhá paliva. Pokud tady hledáte dům se spoustou prostoru, kde bude bazén a zahradní posazení s krbem už jen příjemným bonusem, neváhejte mě kontaktovat, rád se vám budu osobně věnovat.